Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu omrkneme hru Similo ve verzi Pán prstenů. Jedná se o kooperativní, rodinou, karetní, deduktivní hru, kterou na český trh přináší vydavatelství Alby. No a Alby nezůstalo pouze u Pána prstenů, ale ze Simila nám toho přinesli už docela dost. A to nemám všechny. Nicméně dnes nás čeká pouze. Pán prstenů. Similo je hra určená pro dva a víc hráčů s doporučeným věkem 7 plus, a jedna herní partie by měla být poměrně rychlovka, zabrat by nám měla nějakých 10 minutek. No a o co v téhle hře půjde? Společně se budeme snažit najít ukrytou postavu. V tomto případě postavu z pána prstenů. Jeden z hráčů bude napovídat, to je ten jediný, který ví, jakou postavu hledáme. No a ostatním bude napovídat nikoli v slovy, ale pomocí karet. Ostatních karet z téhle z té hry. Kartou může naznačovat, že postava, kterou hledáme, má něco společného s kartou, kterou vykládáme, anebo že s ní naopak nemá nějaké prvky společné. No a na to celé máme pět kol. Pět nápověd a během nich se z dvanácti postav snažíme najít právě tu jednu hledanou. Tak to nebudem dál zdržovat a jdeme se podívat do téhle z té krabičky hry Similo. Když obecně hry Simila se vyznačují svými krásnými miloučkými ilustracemi, tak věřím, že i pán prstenů bude stvárněný přesně touhle formou. Tak, hra není ve folii, ale má tady takový nálepečky, které nám zajišťují, aby se to neotevřelo v obchodě. Tak, mě už se první daří odloupnout. Tak, následuje druhá nálepka. No a můžeme se podívat do světa, který stvořil spisovatel Tolkien. Tak, když to otevřeme, takhle tak máme nahlédnutí do krabice. V dřívejších similech býval šuplíček, který se tak jako celý vysunul. Tady už je to spíš jenom na vysypání. Takže upgrade designu. No a jdeme se na to, co nám teda vypadlo z krabice. První, co máme tady, pravidla. Pravidla ve dvou verzích, slovenská a česká. Česká pravidílka jsou takhle tak kratoučky. kraťoučky. Z jedné strany máme popsanou základní hru, tedy hru s touhle krabičkou, s tímhle balením. A z druhé strany tak máme možnost kombinování právě dvou různých simil. Takže pravidla, když chceme vzít tady pána prstenů a smíchat ho třeba, třeba ze strašidly. Nebo ze zvířaty, nebo tak různě. Takže tohle z toho jsou celá pravidílka. No a kromě pravidel ve hře najdeme už jenom balík karet. Tak se na to jdem mrknout. První co, tak tady máme lákadlo na objevení celého světa Simil, dokonce digitální verze Simila. No a pak už tady máme jen samotné postavy. Každá postava, kromě své ilustrace, tu má své jméno. Tady máme Aragorna. Pak tu máme jeho popis, takže v podstatě, když jsme si nebyli jistí, kdo to byl, co je zač a tak podobně, tak tady se dozvíme něco o dané postavě. No a takhle tak, tady máme spoustu postaviček, takže tady máme Arven, Frodo Pitlík, Balroga, takže tam toho podzemního démona, Stromovou se, Enta a tak podobně. No a jak ta hra funguje? Napovídáč si vezme jednu kartu, to je ta, kterou má ostatním zvládnout napovědět. Následně si dobere dalších 11 karet, všechny zamíchá a vyloží je. Takže vidíme 12 postav před sebou, ale nevíme, která je ta, kterou hledáme. Následně si napovídač nabere 5 karet a z pěti karet si vybere jednu, kterou použije jako nápovědu. Že tady máme velký pavouka. Odula. Od Kartu, kterou se použít jako nápovědu, tak položí na stůl a má dvě možnosti, jak ji položit. Buď to tak, aby byla pěkně vidět anebo ji dá naležato. Tedy horizontálně nebo vertikálně. No a podle toho právě, jak je natočená, tak tím říká, jestli daná postava s tou postavou, kterou hledáme, má něco společného anebo naopak nemá něco společného. No a jak to daný člověk pojme, už je jenom na něm. Může to být dobrá postava versus zlá postava, může mít modré pozadí. Může být usměvavý, neusměvavý, dlouhé vlasy, krátké vlasy, bez vlasů, vyceněné zuby nebo prostě jenom zvíře versus člověk a tak podobně. Takže napovídání je všeho možného druhu, ale zároveň neřekne, co tím myslí. Takže všichni ostatní hráči, kteří proti němu sedí a snaží se to právě z těch jeho nápovědět, nápověd poznat, tak si to jen musí domýšlet a představovat si, co asi tak myslel. No a v prvním kole oddělají z těch 12 vyložených jednu kartu. Přichází druhá nápověda, která ty informace o tom, kdo to je, zase nějakým způsobem rozšiřuje. A po druhém kole odděláváme dvě další postavy. Po dalším kole odděláváme tři další postavy, pak čtyři další postavy, no a zbyde nám tam jedna jediná. Dobře, kecám, zbydou tam dvě a v pátém kole po poslední nápovědě z těch dvou musíme určit, která je ta správná a tedy kterou odděláme a kterou nehledáme. No a to je celé pět kol, pětkrát oddělávání postav, pět nápověd. V případě, že kdykoliv během hry odděláme tu postavu, kterou vlastně hledáme, tak hra končí a prohráváme. Nicméně uběhlo tak málo času, že není problém si party zopakovat ještě jednou. Tak jo, to je celá hra, pán prstenů Similo. No a já se s vámi pro tentokrát loučím. Mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!